konečně jsme venku. Ahoj, Ninja Spojka z Tokia se hlásí a hlásím se konečně z ulice. Nebylo to jednoduchý se sem dostat. Bylo to dost náročný a hlavně dost na hlavu. A tak jsem si řekla, že to stojí za to, abych vám to všechno pověděla. Tak jdeme na to. Mně se netýkala novinářská karanténa, protože jsem Japonka, tak si to představte, jako kdybyste byli někde v zahraničí a chtěli jste se vrátit domů do Čech. Předně jsem se musela vyplnit spoustu formulářů a Japonci milujou papírování. Potom jsem se musela stáhnout 3 aplikace, koupit si letenku a zařídit si karanténní ubytování. S tím, že ale máte ještě 3 dny po příletu ve speciální vládní karanténě. Odlet probíhal stylem, že jsem si koupila letenku, samozřejmě přímá linka Praha-Tokio neexistuje, musela jsem řešit veškeré opatření, které je také v zemi toho přestupu a i opatření, které bylo do Japonska. Takže jsem se musela zařídit PCR test a všechny možné potvrzení, a to jak v angličtině, češtině, tak i japonštině. V letu Frankfurt-Tokio se mi bohužel stala věc, a to, že se změnily pravidla v průběhu letu. Takže všechny ty formuláře, všech těch 180 tisíc papírů, který jsem říkala, že jsem vyplnila, jsem musela přepsat. Doletěli jsme do Tokia. Předložila jsem QR kód, ve kterém jsem musela ukázat, vedle koho jsem seděla, kde mám ubytování, jak se dostanu z letiště, protože z letiště jste nesměli používat městskou hromadnou dopravu, ale museli jste mít buď firmu, korona taxi, anebo speciální dopravu. Připomínalo mi to trošku jako nějakou táborovou hru, kde máte různý stánky a v každém tom stánku musíte předložit ten správný papír, ten správný test, to správné potvrzení a nevím, podívat se správně, protože to bylo fakt šílený. Až jsem se dostala do speciální části, kde mi dali na rameno takový zelený papírek, a to znamenalo, že přijíždím z infikovanější země a tím pádem musím jít do té vládní karantény. To probíhalo tak, že mi aktivovali všechny 3 aplikace. Ty 3 aplikace jsou Cocoa, to je něco jako e-rouška. Druhá aplikace byla MySOS, to je aplikace, která vám bude facetimeovat po dobu 14 dnů, abyste ukázali, že jste doma. A třetí byla Overseas Travelers, to byla taková aplikace, která náhodně několikrát denně pípla a vy jste ji museli odkliknout a tak potvrdit svoji lokaci. Odvezli mě do vládní karantény, která byla velká asi 2x2 metry, začernili mi kukátko, odendali mi kliku z okna a nesměla jsem ani na chodbu. Probíhalo to trošku jako ve vězení, protože v 7.30, 11.30 a 17.30 se vždy ozval rozhlas a říkal, že za půl hodiny budeme mít jídlo. A po dobu těchto 3 dnů jsem měla každý den, 3x denně, prakticky to samé jídlo, bento, který bylo studený. Byla tam rejže, většinou řízek, nějaká pasta a nějaká blbost, která se trošku měnila. O můj bože, já jsem měla takovou chuť na sladký po celou tu dobu, že to se nedalo vydržet. Nemohla jsem se vyvětrat, nemohla jsem vůbec nic. A jediné, co jsme teda mohli udělat, bylo, že v tu danou dobu, kdy nám rozhlas oznámil, že si můžeme otevřít dveře, jsme si museli vzít roušku, otevřít dveře, vzít z kliky to bento, zase zavřít. To bylo jediné, co jsme po dobu 3 dnů mohli dělat. Do toho nám volala ta aplikace, lokace a to všechno prostoru 2x2 metry. Tyhle 3 dny nějakým způsobem utekly, protože jsem se koukala na snad všechny nejhorší seriály na světě, byla na Instagramu a koukala z okna, který jsem nemohla otevřít, tak nějakým způsobem utekly. A i když jsem byla kousek od mého karanténního bytu, tak nás všechny zase naložili po dalším testu, který byl samozřejmě negativní, a odvezli nás zpátky na letiště, kde jsem asi 2-3 hodinky čekala na ten speciální odvoz, který mě odvezl zase zpátky do toho mého karanténního bytu. A o můj bože, byla jsem úplně šťastná, protože jsem si mohla objednávat jídlo, mohla jsem jíst kdykoliv jsem chtěla a mohla jsem jíst sladký a teplý věci. No a tady jsem musela zůstat po dobu dalších 11 dnů, abych dodělala těch 14 dní karantény, protože den, kdy přiletíte, se počítá jako den 0.
No takže tady jsem už dosluhovala tu karanténu, bylo to skvělý, protože jsem měla televizi, internet, vlastně veškerý luxus světa a mohla jsem jít zmrzlinu, mohla jsem, vlastně jsem hlavně jedla, protože tím se člověk jako zabaví nejlíp a to japonské jídlo je dost zábavný, což doufám, že když se na nás budete dívat, tak spolu ochutnáme spoustu věcí, ale vlastně jsem tady dodělala tu karanténu a každý den jsem musela facetimeovat, ukazovat svůj byt, že jsem doma a potvrzovat lokaci. A po těch 14 dnech najednou vylezete ven, objevíte se na Shinjuku, protože jedete konečně domů a jste mezi 37 miliony lidma, takže najednou už nemusíte být 2 metry daleko od lidí a můžete s nima být takhle společně. Takže teď, po těch 14 dnech naprostýho stresu a žádného pohybu, se do toho můžeme pustit a začít pořádně fandit. A já myslím, že jsme na to docela ready, ne? Čeko, gambare!